Je školou lidí, já vás zdravím s dalším videjkem od Diddy Gameplay. To jsem já a je tady další videjko ode mě, jak jste sami slyšeli. Máme tady Westfield s T71, kterou jsem včera koupil, už mám ve fullu. Tak jo. Je to moje první video přes replay, tak se snažím nějak toto. Tady ještě urychlím. My jsme tady jeli normálně s T71 a 1390 nahoru. Chtěli jsme kempit. Já jsem chtěl kempit až za tím, že když jsem na kemping pokaždé, s lehkýma tankama nebo se středníma. No pokud nekempím. Tak já jsem tady jel, aby jsme byli v grupě. A tady jsem jel ještě tam dozadu, tam ještě je takový manik tady jsou dva. A vidím, tady jsem se líčko, nám jeden nárky. Tak co byste asi udělali? Já udělám asi jednu s výstřelím, nestrefím se, kašlu na to. Tady si posledu pásy, co fakt jako zbytečně. Tak, já jsem to jsem tady jedničku, ještě jedna T71 do boku mi dávala. No, říkala aspoň, že mi dal jenom jednu Martinu nám sundal a jdu tam IS3, já a 1390, prostě on jel asi na jednu Martinu, protože to by normální hráč neudělal. Já jsem dal jednu, ne druhou, zabil jsem ho, já jsem přiběl. Jo, a jel jsem na tu 1390, to je jsem pardon, jsem je střílela. A já jsem si řekl, že by se mohl pomstit, tak jsem tam jel. No a co myslíte, tak poprvé nic, po druhé nic, po třetí nic, po čtvrté taky nic, teďka mě trefl. Jede jak vůl na barák, po páté jsem se nestrefil, po čtvrté a na jednou věděl baráku a bum. Říkal jsem si, je byl můj. Tak, řidiče jsem si musela zpět do akce. To asi každý, když na volné planině. Potom jsem tady měl hrozný lak, já nevím proč. Teďka se mi to stalo v této bitvě. Se mi to stalo jednou, minulou bitvu, ještě jak jsem minulou bitvu s tím, taky se mi to stalo, taky na Westfieldu, tak nevím proč. Tak jsem zase přiběhnul, mohl jsem zase hrát, nějak jsem šel k světu, a žil jsem na toho super pečínka, teda se 6. Tak já jsem měl 1390 a s VKčkem tentokrát, a dal jsem. První úspěch, druhá taky úspěch, potom mi nedělali. A tady teďka se nedosytila Artina a řekl jsem si, teďka bych si mohl dát nějakou tu trofej, ty 3 Artiny. No, tak jednu Artinu jsem udělal, tu. A tam je potom ještě hámo, tak jsem si říkal, že by to mohl dát. Tak, jedna Artina dala. Tak jsem si do něho vystřelil ten zásobník, 2 rány, 3. To jsem jednu vystřelil. A ještě jednu, nestrefil jsem se a až teďka se mi tady rozsytla T34. Oni zabili. Najednou se mi tady objevila T34. Jdu tady. Teďka, a já jsem nevěděl, co mám dělat. Jsem si všimla nějak pozdě a prostě se snažil udělat. Artina mě se snažila strefit. No, a tímto bych se chtěl asi s váma rozloučit. Děkuji že jste se na to